Na druhém místě na úvodní lance ASUS Národní StarCraft Ligy 3 se umístil Esuba Predy, který přesvědčil všechny zlé jazyky, že stále umí kvalitně zahrát. Predy, kdybys měl zhrnout v pár slovech celý ten průběh a finále si probereme až později? Tak průběh byl dobrý, protože ve skupině jsem nestratil ani mapu. Potom v první kolo playoff super, víceméně slabší nebo papírově slabší soupeř, 2-0 bez problému. Potom teda v semifinále, tam vlastně, když to tak vezmu, tak top 4, já, Devil, Head a Hartner, tak myslím, že ten Devil byl pro mě nejpřijatelnější soupeř, takže asi možná i díky tomu jsem se dostal do finále, protože na Devila umím, tak nějak, tak mám s ním dobrý skóre. Kdybych třeba hrál s někým jiným, tak by to třeba dopadlo jinak, i když třeba v tom finále se mi ukázal, že umím zahrát i na Hartnera. Nebylo ti Devila až líto, když ho zase skalpoval už snad po třetí za sebou tady v ASUS Národní lize, otáčel se stavu 1-0. Kde bereš na něj tady ty recepty? Tak ta první hra to mě dost překvapilo, tam jsem se dostal hodně pozadu, protože mi tam proběhl do báze. A to jsem byl docela překvapený, jak dobře to zahrál, tu hru. Tak jsem si říkal, tak to bude asi konec. Potom druhá to byla víceméně standardní hra a ta poslední tam na té Metalopolis, to bylo, asi už to nevydržel nervama, kdo mi naběhl, protože já jsem věděl, že já do něho nemůžu a věděl jsem, že on nemůže do mě, protože no, mám tam planetary, mám tam tanky, takže infestoři umřou hned a měl jsem tady vikingu, že jsem věděl prostě, že ho zničím a bohužel, tak nevím, asi nevím, co ho vedlo k tomu, že zautočil, ale asi bychom tam byli doteď, nevím. No, pomalu jsme tam byli do rána, protože je to finále, tyjo, zahájil fantasticky, vedl z 2-0, no a potom Harpera, já nevím, políbila muza, tři ze hry za sebou, já nevím, co k tomu jakoby říct, co ti procházel hlavou postupně. Tak ta první, to bylo taková ta nepříjemná situace, že tam byly nějaké technické problémy. Myslím, že i když to nebylo rozhodnuto na 100%, tak myslím, že jsem měl výhodu, takže ten call na můj win byl, myslím, že v pohodě. Měl jsem tam trochu navrch. Ta druhá, to bylo, tam on šel hodně agresivně za začátku, co jsem superově ubránil, měl jsem lepší eko. A potom vlastně, jak jsem zjistil, že nemá observery, tak jsem udělal cloak a všechny jeho templáře jsem hodil EMP, takže to v podstatě byl ten vítězný tah. Jinak nevím, jak bych ho dával. Bylo to taky těsný docela, no. A potom třetí to byl Shakuras. To bylo takové, nevím, no. Tam jsem, myslím, že jsem nezahrál moc dobře. Tam vím, že jsem tam měl hodně minerálů a že jsem moc dobře jsem nemakroval. Sice jsem tam hodně dobře snajpoval ty jeho budovy, ale prostě když netraduješ armády, tak jednou ta dvoustovka vyleze, no, a potom se s tím musím poprat, no, a bylo to docela těsný, ale nakonec to nevyšlo, bohužel. A čtvrtá mapa, tam jsem zkusil all-in na end-top voli. Problém byl akorát, že jsem to moc nehrál, no. Že jsem to v podstatě jenom viděl, tak jsem to zkusil, no, šlo to vidět, že to nebylo to ideální, vlastně od začátku jsem tam byl pozadu, ten turax mi nevyšel vůbec a potom to bylo víceméně zoufalé a to poslední, tak tam by se, o tom by se dalo povídat dlouho, v podstatě tak nějak jsem zkoušel Marine Tank Medivac v podstatě se Steamem, což je dobrý timing push na protosy, který jde rychlou třetí bázi nebo prostě opozdí tech třeba vůli upgradeům nebo něčemu takovému. Problém byl, že on si teda zabral hnedka tři Nexusy a z jedné gateway techoval kolosy, což pro něho byl takový blind 100% counter na můj build a to bylo v podstatě bez šance. Až bych udělal, co bych udělal, tak jsem neměl šanci, jak už měl ty kolosy. Měl mnohem lepší víc dron a to prop, takže to už to bylo takové překvapení, protože já jsem právě tam scoutoval, jsem mu tam projel těžičem do mainu a teďka
v té době už by tam měl stavět nové gateway nebo robo a v podstatě co udělal, on stavěl jenom robo. Tak mi to přišlo samozřejmě divný, kde má ty gateway, tak jsem si asi řekl, že obou na XP a on si místo nich udělal ten Nexus, co jsem neskautoval a potom už bylo pozdě. Dobrý, díky za detailní analýzu a teď už jenom v krátkosti, stříbrná medaile ti skončila na krku, jak budeš na tento turnaj vzpomínat a co to pro tvoji kariéru znamená dál v nadcházející sezóně? Ty si přeci jenom řekl už nedávno, že přeci jenom tomu StarCraftu se nebudeš tolik věnovat. Tak chtěl jsem být top 3, což se podařilo. Jsem rád, že jsem porazil Devila, že jsem dokázal porazit několika Harpnera na pár mapách. Ještě se ukážu na jednom turnaji minimálně, kvalifikačním, ale co to znamená, tak uvidíme, jsem tam to zapnu, mám tam nějaké hry nahrané, jsem tam prostě je chuť, jsem tam není, takže uvidíme, jak bude dál. Tak my přejeme hodně štěstí, jsem rád, že jsi dorazil a hodně štěstí hlavně i ve studiu. Díky vám taky.